Roxinko. Roxy. Jo, je tady. Další stream. Tady to bude snad lepší, no. Uvidíme, Roxy. Roxy, máš tady prvního diváka. Pozdrav. Jo, pozdrav. Roxinko, no. Ach jo. Co je? Roxy. Pozor. Samantha. Co je Roxy? Igor. Tak si máš tady dva diváky. Pobídej, Roxinko. Pozor. Roxy, pozor. A Roxinko. A Roxy. Roxinko, pojď sem, pojď. A Roxy. Nemáš míček, vej? Pokébal. Koukám, někdo nám dává srdíčko. Roxy. Na? Roxinko. Pojď sem, pojď. Roxy. Co to je? Co to je, Roxy? No co to je? Vy? Řekni, jsi na granulky. Přispět. Vy? Řekni, jsi přispět na granulky. Povídej. Veď, to máš ráda, víš, že jim odrbe na prdelce. Veď? Jo, Roxinko, no jo. Víš, počkat, až panička vytře. Pak tam bude moc courat, víš? Ty jsi spokojená, veď, naše čurena. Veď? Prosím, co to je, veď? Roxinko, ty naše prdelko, tady čekáš, vy, až pánička bude hotová, vy. Dobrá.
Jak ty? Ty máš tady štěstí. Vrty. Rovníko. Rovní, řekni ahoj. Co tam je, byť? Rovní, řekni ahoj. Potom, Rovní, potom. Rovní. Rovní, máš novou sledujícího. Rovní, na, potom. Pojď si dát šampus. To pečeno. Roxy, pojď sem. Musíš počkat. Pojď. Pojď nahoru, dělej. Dělej. Pojď. Vy si pečeš, víš. Co to je? Co to je, Roxy? Roxy, pozdrav. Tady i píšou ahoj. Dělej, pozdrav. Jo, jako knírač. A moje malej, viď? Naše malá čurina. Co? Co? Rostí. Viď? Dej pat. Dělej. Hodná rostínka. Viď? Dej pat. Hodná. Hodná. No hodná rostínka, viď? Ona umí, viď? Dej pat. Rostí. Hodná. Viď? Jo, ty někdo poslal dárek, víš, za pacinku. Víš? Roxy, dej pac. Hodná. Víš? No hodná, víš? No jo. Jo, ona je hodná, víš, ona je skvělej, víš? Parťák. Tady ho musíme čekat na páničku. Roxinko, Roxy, Roxy, koukej, Roxy, dej pat, Roxy, ne, teď neposlouchá, Roxy, to je máš první dárek, Roxinko, dej pat, Roxy, pat, hodná Roxinka, hodná žerava pacinku, hodná, viď, a dostaneš pamesek, jo. A skončíme stream, dám ti pamatek, jo? OK, ty máš... Prostě ty máš víc lidí než já na tom streamu. Jo, máš tady nějakých... 14 lidí. Víš? Jo, poslal srdíčko. Ach jo. A máš tady TikTok. Roxy, pat! Roxy, dej pat! Dej pat! No nechceš, víš? Víš, to nic nekápne, koukám. Proč? Protože zabijím nudou. Tady... Vej, Roxy. Roxy. Roxinko. Roxy. Pat. Dej patinku. Dej pat. Nečím na mě a nejmě tu pat. Dělej. Dej pat. No hodná, vidíš, že umíš. Není to bišon. Je to knírač. Vej. Pat, hodná. Dáš? Dej pat. Roxy. Roxy, dej pat. Ne. Už je to nebaví, veď. Bez toho nic nemáš, veď. Jo? Z toho nemáš nic, veď. Dej. Dej pat. To nic nekápe, veď. To nic nekápne. O, neboj, paď dostaneš. Ty budeš pinkat. Roxy. Jo? Roxy, tu máš tady docela dost lidí. Máš tady nějakých... Vyboru, máš tady... No. Roxy, ale jedeš... Máš tady víc sledující než já teď. No, máš tady... Přes 20 lidí, jo. Jo, děkujem. Veď, Roxy. Děkuješ, vy, za sledující. Jo. Padáme pamysek, jo. Až ta máma vytře. A nebude tam mokro.
To tě to nebaví, veď. To streamování. 15 darků si dostal, Roxy. Ach jo, prdolko naše. Veď, Roxinko. Roxy. Ty vodu, to bude. Roxy, ta. No, to pak. Ty jsi pokebal. Ty máš i pokebal. Co jsem za vy? Děkujem. To fenka, viď? Naše čurinka. A už to tady nebaví, ale. Si nemůžeš hrát, viď? Máš takový hraček. Máš pejš medvídka. Ahoj a vítej tady. No, co je? Pozor. Pozor, Roxy. Pozor. Pozor. No. Roxy, ty krásno, 40 lidí na streamu, jo. Tak ty to vedeš. Roxinko, tady to bude. Tak si bude jsme zaplatili propagaci, veď. Aby to někdo byl. Veď. No jo. Veď, Roxinko. No jo, co pak. Roxy. Počkej, narodil jsi se 14.5. Takže máš 7. No, 8 měsíců. Pozor, pozor. Prostě ho vylej. No, vylej, prostě. Vylej, prostě. Hej, dobrý. Veď, Roxy. To promineš, veď. Jo. A jo, prosím. A jo, přestaň. Uklidni se. Rodnětní cévka. No. Co to je? Dáš si šampus, Roxy? Tam si zahrám Pokémony. Dáš si, veď. Veď. Roxinko, máš tady skoro 80 lidí. Jo? Vidíš? Každý má nějakýho pejska doma. Kdo má knírače. Pojď. Můžeš počkat spánička vnitře. No, pojď sem. Roxy, pojď. Roxy, kdo máš tady, to vidí. To je úsměv. A máš celkem si dostal 15 zárků. A 2 nový sledující máš. Pojď. Roxy. Pojď sem. A někdo nám dílo, asi. Jo, každý peníze zlato, veď. I když náš ser. Veď, Roxy. Je proč, i když máš svoji náladu, tak si to pak každý zakousnout, veď. Roxy, máš tady 100 sledujících, teda na streamu, tak to je úsměv. Budeš slavný pejsek? No. Roxinko, máme tady 14 normálních. A 100 zaplacených. Takže to máš nějakých 120 lidí na streamu. To je úsměv, vy, pro tebe. Na tvůj malinký profil, co máš. Vy, Roxy, dělej, povídej. Jo, koukám, že všichni mají doma pejsky. Je to fenka. Je to malej bílej knírač. Vy, pejsku náš.
Já si musím natáhnout nohy. Já si tam přeče. Jo jo, Roxinko. Jo, je to bílej knírač. No? Jo, já už tam jdu. Je, ty varo. Ach jo. To je Roxy. No, co je? No? Co je? Prosím tě, zavři tady okna. Jo, ty už zavřu. Zůstaň. Ty jo, tady kosa. Dobrý. Potřebuji, abych si stáhla zavřel okna, on asi se jenom bude suchý. Ne, v obýváku je to ještě mokrý. Jo, jo, tady zima. Fuj. Ty už to máš hotový? Jo, dobrý. Já vím, že tak bude šílená zima, udělala jsem, že to jde kapta. Ta krabička. Jo. Strmeček jsem dal tady nahoru, takhle nahoru. Tak jako, pak jsem zjela, jak to budeš vynášet. Tak horej ven, ne? Teď hor mé ho hoď ven, ten strom. Hor mé to hoď před barák a já pak odnesu, ne? Já teď jako vytírám. No. Jo, já pak vyhodím. Já jsem si myslel, že jsi by hodil dávno už. Ne, já jsem udal za dveře, ne, protože jsem teď počkal rychle za místné bordo, pojď mi teď žrava ty věci. Já jsem věděl jenom, že to, že já budu dělat chodbu. A vyhodíš mu sem, tak velkou největšího toho. Tak jako pak spíš znovu zametat chodbu, mě to je fůj. Jaká si jí pak zametu, pojď sem, Roxy. Roxy. Roxy, pojď sem. Pojď sem, dívej. Pojď. Tohle nahrává. Já se nevyhodil stromy vánoční, pojď. Roxy, pojď. Roxy, nech ten bordel. Je, tyvo, ty jsi pes. Roxy, pojď sem. Roxy. Panička přijde. Jo, tady to je ale malý knírač. Jo, tady to je tvoje vizitka, viď, Roxy. Pojď sem. To si udělává ty, viď. Viď, naši komný pejsek. Ty máš to strm. Ty tady máš tu strm, kde sám vedujících, jo. No. Roxy, tohle je normální úsměv. Máš. Ty pláno. To je to musím normálně natočit. Kam jdeš? Já tady zavřu, rychle. No. Nejde vy, pání zavřel. A tam je můžeš courat zase. Jo, Roxinko, běž. No pojď zase. Pojď. Roxy, no pojď. Tady pojď, tam se na chvilku ještě schovat. Dělej, mazej. Běž. Pojď nahoru. Pojď nahoru, pejčku! Prací! Přesně mě kousne zase. Zima potvora. Tak jo, přikrém se, tam nejde zima. A počkáme. Vejď, Roxy, máš tady pomalu 200 lidí. Ach jo. To je normální úspěch, víš, Roxinko? Víš, Roxy, Roxinko? Roxy, ty máš... Víš, asi budem končit, víš, ten stream. Ale, to se někdo píše, ahoj. Ahoj! Čauj. Roxy. Ty varo, kde vysvěduji ty chvíli, víš. No, tak to je úspěch, víš. 201 lidí na streamu. Ty kráso. Roxy, za to se i povedlo. Veď? Roxy, Roxinko.
Tak si můžeš říct, že se jí to povedlo, je ten stream. Kdo díval, jo, stream. Roxy, ale krtek se připojil. Roxy. Co to je? Co to je? Pozor. Roxy, to pozor. Pozor. No. Teď jdu. Kam zase? Pozor. Pozor. Roxy. Pozor, jsem si pokebal. Pozor. Roxy, pojď sem, pojď. Roxy. Eva, mě jsi nepsula. Toho jsem měl v Amazonu. Roxy! Na? Roxinko, pojď sem, pojď! Roxy! Pojď si na Šáňu! Hele, co mám? Pojď! Pojď si na, dělej, pojď! Pojď, Roxy, tady i píše Kubík. Ahoj. Pojď, Roxy, na. Roxinko, posílá Šáňu. Kde jsi? Roxy, pojď. A tady... Co to je vy? Náš malý akrobat. Roxy, máš tady 260 lidí na streamu. To je... Ale, Kuba píše ahoj. Pozor. Pozor. Jo, děkujem. A Denička se nám vrátila. No, pojď sem. Pojď sem. Víď, Roxinko? Jo, ty jsi na tě potvora. Mrňová bílá, víď. Víď, Roxy. Ty voda, když vidíš to. Roxy, no ty jedeš teda dneska. Po druhé době máš stream a máš tady skoro 270 lidí. No. Sandrinka, velký pes. Ten malý. Ten malý knírač. Ty voda, Kuba. Roxy, takže... Roxinko. Roxy. Roxy. Roxinko. Jak to je dlouho ten stream? 23 minut. No se to bude, no. Dát záznam na YouTube. Odkaz najdeš byl. Ještě bude to nějak rád. Kde to máme? Ještě hlasování? Ne. Tak když se hádají, tak nic. Ne. No všichni, jak to uděláme, ha? Okamžitě už skončila, jo? Ach jo. To se kolem mě asi tady dost lidí. Nic, budeme končit, Roxy. A že my se rozloučíme a někde příště. Veď? Roxy, končíme, jo? Děkujeme za 15 dárků a 9 sledujících. To se teda povedlo dneska. Pojď, Roxy. Roxinko. Nic.
Ne, budeme končit. Veď. A to je rozloučit, pojď. Pojď. No pojď, Roxy. No pojď, Roxinko. No pojď. No pojď, Roxy. No pojď. Je to, co já budu končit, už dochází baterka. Takže záznam dáme na YouTube, jo? Jo, Roxy, dáme záznam na YouTube. Kde to je? Tady nálepka. Tady dáme odkaz. A znám. Najdeš na YouTube. Na YouTube. Odkaz, ten jen zbyl. Jo. Vyjdi, Roci.